Tak jdeme, Luďo! Ale dobrý, tyjo. Holky, ale neostýchejte se, klidně si šáhněte. Můžu? Hladně potřebujeme asi holka. Na kvír! Lomuno. Píšte, já jsem si paniku. Ale musíš stačit pro máš, že to má na rozbudu. A nemá já. Ty už se zdechli. To bych si dala vytáhat víc to. To vytrvalo to jde, no. Máš sexy triko. Všechny to hlavalo, lepší to. No tak vysleč ho, co se bojíš? Vysleč ho. Teď já budu správně ty žízeň. Ještě mi dej, vole! Ty máš tu možnost muset kalhoty. Ano, ty jsi oprávněná. Tak fajn. Zuzi, rozjeď to! Pojď, pojď! Jak za málo Kdyby něco natočil, aby dělal. Já jsem si posledu pěval. Co máš na dělat? Ještě brýle, vole, bude mít do očí, vole. Ne, to se necháme. Potřebuji spít rodičům vidět vždycky do očí. Já do toho ale nezapoju, do toho zapoju. Do očí nebo na očí? To nezná. Pozor. Ty rozjeď to, ty to víš, kurňa, tak to Jež můžeme Ne, jenom jste mi se cvičena. Jarko, neboj se, rozjetě mu ty kalhoty, kurva. Já jsem jdou. Ale, počkej. Stáhni si na to, co doma nemáš. A oslavence do toho zatáhni, ne? Vole, oslavuje to slavence. Já jsem nebudu, já jsem tam byl taky, mě placal na prdel. Tak já pojď. Výsled, výsled. Marťo, ale to znekáš to! Pojď! Musíš si nastavit další písničku. Kurva, to nejde takový pofrý, vole. Martine, vyslech se, kurva. Nedělej krávu. Já se než To nic nemáš, už se blížíme k finiši? Počkej, já striptease, jo? To co čekal, jako ty Hladně, co počkej. chceš pustit, já ti nepustím. Ještě před chvilkou byl v bundě. Čo bolí, to prebolí. Rovnec se dobila. Tě poslal do piče. Ještě hodinky, řetízek. Ježiši. Píš, co je to myslel. Čo bude využít teď, ne? Marťa znovu, amo. Ještě ta nemůže zmáčknout spoušť. To je rudá jak ruský prapor. Jsem Větnamla. Dělej, vytáhni Ale mu. pojď, dělej. Aspoň abys věděla, co mám každý den doma. Jo, láskou každý se zaru, pěkně. Ty mě dá, co jsi měl koleč? Prosím tě. Můj vole. Haru na rozdíl od čeho. Doufám, že si mě to dneska vyzví. Ale lásko, dělej. Už máme na cvičené. Zvímulej, tady tohle. Ale to je
Zubama. Malý gatě. Kdo to dokončí? Kdo to dokončí? Manželka. Zuzka jak Zuzka. Ale já už to mám, si to. Já už tady mám taky zase pamatuju. Nemela sundávej. Jste ho viděli už na bowlingu. To jsem tančil. Počkej, ale hudbu. Marky, hodně to sombrero. Pojďme. Sombrero. Zuzka se stydí. Máme pořádně. Že se stydím. Jeho. Co dělá? Jo, ty to natáčíš? Dobře, ale Zuzko, pojď do toho, uši si to, já to mám každý den, ty vole. Vlási, uši si to. Zuzka, Zuzko. Jo, přesně tohle. Ještě ty nebo. Jak to hejhaný, to musím. Aruš, pojď to. Zuzi, voduj ho. Pořádně ho pomoci. Ne, že bych chtěl žalovat, ale ještě ani Leňa nebyla. Že bych měl stáhnout. Ani jedna Leňa. Já budu hodný. Hej, ne, Však striptýz bylo to jiného hlavu. holky, všechny na něho. To bude špatný. Holky, všechny na něho. Hned. Jestli